Je 6 minut po 9. hodině, přeju vám krásný pátek a mám velkou radost, že se mnou ve studiu přednostka kliniky paliativní medicíny fakultní nemocnice Kateřina Rusínová. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Kateřino, já jsem si prohlédla dokument Jednotka intenzivního života, který natočila Adéla Komrzí. Konec konců bude teď v květnu, začátkem května k vidění v České televizi. A jediné, na co jsem intenzivně myslela, že se vás musím zeptat, zúčastnil se někdo z pacientů, které tam v tom dokumentu o paliativě vidíme, premiéry? Několik. Fakt? Několik pacientů a jejich blízkých přišlo na tu premiéru. Takže se přišli podívat sami na sebe? Na celé to dílo? Přesně tak. Jedna z těch reakcí byla, konečně se takovýhle dokument podařilo natočit. To je skvělý, že to, čím jsme prošli, může vidět někdo další a může mu to nějak pomoct. Jak se ve skutečnosti jmenuje to, co já vlastně celou tu dobu v tom dokumentu vnímám jako nějaké oddělení jednotky intenzivního života? Jednotka intenzivního života je metafora, kterou Adéla vymyslela pro to, co děláme, a vzniklo to tehdy, když jsme začínali točit ten dokument, to bylo v roce 2016, tak jsme naplno pracovali jako intenzivisti s Ondřejem Kopeckým a naše základna byla jednotka intenzivní péče a věnovali jsme se paliativní medicíně formou konzílí, chodili jsme po nemocnici tam, kde pacienti se závažnou nemocí byli a kde nás bylo potřeba. A když jsme přemýšleli, co děláme, jaké části života se věnujeme, tak člověka jako na první dobrou napadne, to je to umírání, to je ta poslední fáze, tomu se nechceme věnovat a tak. Ale čím víc to člověk dělá, tím víc vidí, že to tématem není umírání, ale tématem je život. A tak vznikla jednotka intenzivního života, tak je to takový virtuální prostor. No tak konec konců na jednotce intenzivního života v dokumentu probíhá i svatba, takže života je tam opravdu spousta. Vy už jste to vlastně naznačila, paliativa je zatížena nejrůznějšími předsudky. Řeknu jeden, který jsem si vyslechla, když jsem řekla, že tady budete. No jo, tak to jsou ty doktoři, co mi dají nějaký léky, aby se mi jako umíralo bezbolestně. Přesně tak. Ještě bychom mohli přijít na spousta dalších. Třeba až úplně všechno, všichni vyčerpají jakoukoliv možnost, tak potom přijde paliatr. Tak toho si nikdo nepřeje, samozřejmě, pokud ale je to přitom, takhle. Kdybyste viděli doktorku Kateřinu Rusínovou, tak si přesně přejete, aby tahle bytost se nad váma skláněla, prostě krásná, andělská, s úsměvem. On možná spíš než lékař je to člověk, který se umí asi dobře ptát, ne? Kromě toho, že musíte mít medicínské vzdělání. Doktoři se umějí dobře ptát. Umíme se ptát na bolesti na hrudi, na to, jestli jsme očkovaní, kolik léků bereme, jestli máme tetování a kontaktní čočky a tak dále, když jdeme třeba na operaci. Implantáty. Ale, přesně tak, ale ptát se na to, jak člověk své nemoci a tomu, kde je, rozumí, jak se v tom orientuje, co je pro něj důležité, na čem mu záleží. Tak to jsou jako otázky, které zdánlivě do medicíny nepatří a které do ní přináší paliativní medicína. Jaké otázky mi položíte, když se dostanu do situace, že budu ležet na nějakém takovémhle oddělení, jako je ARO, budu při smyslech, ale moje prognóza nebude dobrá. Tak začnu tím, že se představím, že jsem lékař paliativního týmu a že bych si s váma ráda chvilku povídala. Můžu? Můžete, no. Já se teda jako... Já doufám, že se uzdravím, že to bude všechno OK. A to bych vám moc přála. No ale se na vás dívám a už teď jako mám takový divný pocit, že to asi nebude úplně v pořádku. Co byste potřebovala o tom, co se kolem vás děje a o tom, jaká vyšetření probíhá, a tak vědět? Takže... Když teď vyskočím z tohohle terapeutického rozhovoru, vy musíte velmi dobře odhadnout, jestli ten člověk je pragmatik a jestli jde rovnou po informacích, anebo jestli třeba potřebuje skutečně ze začátku nějakým způsobem utěšit, bojí se smrti. Spousta lidí říká, asi jste to slyšela xkrát, já umřu, že jo, paní doktorko. Musela jste slyšet frontální otázku.
Vždycky. Jako často pokládá. A často je pokládána. A ta kvalita toho rozhovoru je, že vnímám, že se ptáte na nějakou faktickou věc, jako kolik je hodin, a část té odpovědi je faktická, je 9 hodin, 11 minut a 13 vteřin, ale část té odpovědi je taky emoční. Kolik mám ještě času? V podstatě. Je to něco, je tahle otázka, kterou mi teď říkáte, něco, co vám leží v hlavě v noci, když se probudíte, nebo na co myslíte? Je to tak? Jo, že kalibruju tu faktickou část s tou emoční, protože člověk, ať už sebe víc je racionálně založený, tak když je konfrontován se svojí konečností, a to je dříve nebo později v životě každý z nás, tak to zasahuje do nějakého hodnotové struktury naší osobnosti. A tam je vždycky spousta emocí a to, co dělám já, že v tom rozhovoru dávám pozor na obě, protože kdybych se věnovala jenom racionálním faktům, tak bych odpověděla, no všichni umřem. A tím by rozhovor pěkně taky mohl skončit. A ono to tak není, protože někdo, když řeknu, a to je ta otázka, která vám leží v hlavě, tak většina lidí se pak může rozpovídat. Jo, jo, na to myslím, nebo ne, to mě napadlo jenom včera tak náhodou, já se vlastně chci bavit o něčem jiným, a nebo jo, jo, tím se trápím a vlastně jsem neměl ještě nikoho na koho bych se mohl na tohle z toho zeptat. To znamená, že paliatér musí být skvělý psycholog. Potřebuju psychologické vzdělání. Kdo vás naučil klást tyhle otázky? Tyhle otázky nejsou psychologické. To je další věc, se kterou se často setkávám. Jestli jsem psycholog, no nejsem, jsem doktor. A otázky tohohle typu jsem se naučila, protože mně po 20 letech medicíny přišlo důležité se vedle toho, že se zabývám nemocným orgánem nebo selhávajícím orgánem, protože jsem intenzivista, tak se musím zajímat o toho člověka, jež je jako majitelem toho orgánu nemocného zrovna v tu chvíli, a jak to zvládá a co mu pomáhá vlastně s tím žít a co je pro něj dobrý život a co je pro něj dobrá zpráva a čeho se obává, v co doufá. To prostě k tomu přirozeně patří. Jestli se 3. května dostanete na České televizi k dokumentu Jednotka intenzivního života, tak se určitě podívejte. Nejenom proto, abyste viděli dnešního hosta Radiožurnálu, ale spíš proto, abychom společně dokázali pochopit, co všechno dělá. Já jsem otevřela tu jednu hypotetickou možnost, když se dostanu na nějakou takovouhle jednotku intenzivní péče a budu při smyslech, tak ta možnost je jedna, budeme spolu vést rozhovor. Jak pracovat třeba s maminkami a s tatínky, kteří musí přijmout špatnou zprávu, stojí za tím sklem a tam leží jejich dítě? To je těžký pro všechny a je to jedna ze situací, která je velmi těžká i pro mě. Jako tak, jak řada věcí se stane tím, jak to děláte leta a opakovaně a denně. Vlastně věcí, na kterou si člověk zvykne a na kterou má, ví jak, co a jak to půjde a má tu věc pod kontrolou, tak tahle situace je i pro mě náročná. Hodně. Já si jako neumím vůbec představit, jak se to dá zpracovat, když prostě tam je maminka a dívá se na vás jako na lékařku a říká, bude v pořádku, že jo? Víte, že bude v pořádku. Dá se to k tomu přistoupit tak, že budete absolutně za sebe samotného. To je situace, v které se nedá nic hrát, ani nafalšovat. Ani připravit. Asi. Ani připravit. Připravit se dá řada věcí, nebo připravit se dá plán, co všechno máme. To jsou jako ta medicínská, to medicínský pozadí tam běží určitě a na to jsme připravení a technické věci zvládáme dobře, ale to setkání s tím člověkem se připravit nedá a to je autentické setkání a já mám teď v posledních 14 dnech za sebou dvě takové rodiny nebo dvoje rodiče a to jsou situace, které pro mě znamenají absolutní jako vyčerpání po tom rozhovoru, kdy se snažíme najít cestu, co by pro to jejich dítě bylo v tuhle chvíli nejlepší. A zároveň, tak jak jako vyčerpávající to je, tak to přináší potom pro všechny, a to včetně těch rodičů, jako nějakou
vedle té ohromné a hluboké bolesti ohromnou a velikou úlevu. I když je bolavá, tak to stejně nazvou úlevou. Vy v závěru toho dokumentu mluvíte s lidmi, které v tom dokumentu vidíme, jejichž příbuzní vlastně viděli jsme v tom dokumentu ještě živé, ale oni během toho dokumentu zemřeli, odešli. A celé to setkání pro mě třeba působí velmi dobře nakonec. Že jsou tam lidé, kteří to uchopili společně za správný konec a dokonce jsem byla překvapená, jak některé ty dámy byly vlastně jako neoptimistické, ale jako vlastně nabité nějakou radostnější energií. Pro vás to je překvapení, když třeba, protože vy s těmi lidmi mluvíte i když, nebo až i poté, co ti lidé odejdou. Nejenom, že to není překvapení, ale na to máme data, že taková ten předsudek, o kterých jsme mluvili na začátku, že když přijde paliatr, tak se bude mluvit o smutných věcech. Bude to všechno špatný, už je na pořadu dne jenom smrt, všechno černý, takže to je nějaká představa jenom naše. A nejenom, že to tak není z mý zkušenosti, a to mi můžete nebo nemusíte věřit, ale to, co je důležitý pro medicínu, je, že na to máme data. A v tuhle chvíli byl dokončený projekt pod vedením Ministerstva zdravotnictví, který zanalyzoval 3600, téměř 4000 pacientů, kteří v posledních 2 letech měli možnost v rámci svého závažného onemocnění mít u sebe paliatra. A ta data ukazují přesný opak a ukazují to, co říkáte. A je to spočítaný. Pacienti a jejich příbuzní jsou spokojení, říkají, že jim to pomohlo. Říkají, že přesto, že jejich onemocnění pokračuje, protože to je prostě nevyléčitelné onemocnění, takže můžou žít lepší život, že se jim ulevilo. A v medicíně jsou data strašně důležitá a tak jsem ráda, že nejenom, že se můžeme odkazovat v tomhle nejenom na naši zkušenost, co jsme zažili, ale a nejenom na zahraniční data ze zahraničních výzkumů, ale už i na česká data. A když v tom dokumentu na závěr sedíte s těmi lidmi, pozůstalými, jakkoliv to slovo je takové zvláštní, tak je to pro vás úleva nebo je to pro vás těžké? Vždycky je to těžké, protože ten rozhovor nejde po povrchu, nemůže jít a mým úkolem je dát prostor, aby v něm zaznělo to, co ta druhá strana potřebuje a být jim optimálně jako nějak k dispozici a přijít na to, co potřebují, ale to zásadní je dát ten prostor a to se taky v tom rozhovoru, v tom posledním, který je v tom dokumentu, myslím, podařilo a ta sestra pacienta, o které je řeč a která má poslední slova toho filmu, tak to dokládá vlastně i teď dál, protože se stala projektovou manažerkou našeho nadačního fondu Kliniky paliativní medicíny, jehož cílem je právě podpořit rozvoj jednak naší kliniky, ale jednak vzdělávání v tom oboru. Hmm. Na konci života je více života, než bychom čekali. Říkáte vy, je to v tom dokumentu vidět, dokážete mi vyjmenovat 1, 2, 3 příklady, aby si naši posluchači udělali představu a třeba se zbytečně neděsili? Toho, co všechno se může stát na tom závěru, který může trvat 1 týden, 3 týdny, 3 měsíce a třeba i 3 roky? To je dobrá otázka a pro někoho je důležité si něco splnit, o čem dlouho v životě přemýšlí a nějak se k tomu neodhodlal a teď je potřeba to udělat. Pro někoho je to možnost k rozhovoru se svými blízkými o tom, co je důležité nebo co se má říct, co má zaznít a pro někoho je to jenom pokračovat, co nejdýl je to možný ve všednodennosti a vážit si každýho dne, v kterém můžou dělat úplně to stejné, jako dělali po celou dobu. Takže je to různý. No, prozradím, že i svatba se dá zažít na oddělení dnešního hosta Radiožurnálu. Teď, než skončila píseň, jste řekla jednu fantastickou větu. Já si myslím, že by bylo dobré ji zopakovat do vysílání. A to byla ta věta o tom, že vlastně, když někomu dovolíme, aby se staral o naší slinivku a o naši zlomenou nohu a o naše bujení, tak proč mu nedovolíme, nebo proč je tak těžké přijmout, aby se o nás staral jako o člověka?
No, protože se to od medicíny obecně zatím nečeká. Nebo tak jako čeká a nečeká. Od medicíny určitě čekáme, že nám zachrání život a že bude technicky dokonalá a přesná a bezchybná a že nám pomůže. A medicína neumí sdělit, že je tady i pro ty, že o tohle všechno se postará a je tady i pro ty chvíle, kdy ne všechno funguje tak, jak bychom si představovali. A tam si myslím, že medicína má dluh vůči pacientům a že právě obor paliativní medicína se tomuhle může věnovat. My víme a umíme skvěle se postarat o váš nemocný orgán a o vaši nemoc. A taky vnímáte, že jste člověk, který má svoji práci a svoje koníčky a jak se to dá skloubit dohromady a co je důležitý a co o vás máme vědět, aby jsme se o vás dobře postarali. Já jsem si vědoma toho, že tady se mnou sedí mladá žena, která studovala souběžně DAMU, taky k tomu medicínu. Obě fakulty dokončila současně, ale byla už předem rozhodnutá, které profesi dá přednost. Hrála ve filmech mladá, krásná, oduševnělá, empatická, typově poměrně nevšední. Měla jste vlastně všechny předpoklady k tomu, abyste byla úspěšná herečka. Tak proč tohle rozhodnutí? Nevím, to se tak nějak přihodilo. To se prostě stalo. Asi to tak jako mělo být. Já nemám proto nějakou racionální vysvětlení. Asi jsem se dostala do oboru a jako do medicíny, protože to tak mělo být. A 20 let jsem se vyškolila v intenzivní péči a teď mám pocit, že jsem našla ten obor, kde medicíně můžu a pacientům můžu dát to nejlepší, co umím. To znamená, ale k té paliativě musela vzniknout nějaká zásadní odbočka. Tam musel být zajímavý člověk na cestě, mentor, prostě něco se muselo stát. Stalo se trošku víc menších věcí. Intenzivní péče mě bavila, ale tam je teda hodně málo pacientů, kteří jsou při vědomí. Většina pacientů jsou v umělém spánku a mě to nějak hrozně chybělo, lidský kontakt. Já jsem člověk, který kontakt potřebuje. A byla jsem na stáži v Paříži v nemocnici Saint-Louis a tam jsem potkala profesora Elie Azoulay, který se už před 10-15 lety hodně věnoval právě tomu, co pacient prožívá, když je na jednotce intenzivní péče a co rodina prožívá a co oni potřebují. A mě to tehdy úplně zásadně oslovilo. A tak jsem se vrátila hrozně nadšená z Paříže, že to tady začnu konečně dělat. A všichni si začali klepat na čelo, že to teda rozhodně tady nepůjde a že to se může dělat někde v Paříži nebo na západě, ale a že to není to nejpodstatnější. A ale já jsem nějak tušila, že jsem narazila na nějaký pramen něčeho důležitého, čemu se chci věnovat a pak jsem se vrátila, ještě byla jsem v Paříži rok a ve Spojených státech, pak se tady v Čechách objevil nadační fond Avast, který jako investoval hodně peněz do rozvoje paliativní medicíny, pak už jsme nebyli takhle ojedinělé jednotky, ale pak už nás bylo víc a v dnešní době je paliativní tým ve čtvrtině českých nemocnic. Což je dobrá zpráva. Což je skvělá zpráva a to teda to nejpodstatnější byly ty moje učitelé, no. Úplně zásadní setkání. Co to dělá s vámi osobně? Jakým způsobem to, co vlastně denně děláte a co denně vidíte, mění váš pohled na svět a na hodnoty? Postupně. No, to se jako neproměnilo tak jako najednou, teď dělám tuhle práci, tak je automatický, třeba by se mohlo předpokládat, že já mám svoje životní hodnoty jako úplně přesně srovnaný. Mm-hmm. Já bych tady mohla říct, stejně jako pacienti nosí svoje léky a mají napsaný takhle na papírku, takže doktorka Rusinová tady bude mít svoje hodnoty a co je pro ní důležité, já už to bude mít všechno promyšlené. Já to nemám taky, já to hledám postupně, ale to, co mě to dalo, je, že o tom můžu mluvit a že o tom můžu mluvit se svými studenty na první lékařské fakultě, pro který se snažíme připravit předmět, se svými kolegy. No a to, co je úplně nejtěžší a to, co mi taky nejde, je o tom mluvit se svými blízkými.
Mým hostem v dopoledním radiožurnálu je Kateřina Rusínová, primářka Všeobecná fakultní nemocnice a první lékařská fakulta založili kliniku paliativní medicíny, která poskytuje nejenom klinickou paliativní péči, ale je i výukovým pracovištěm. V tom filmu Jednotka intenzivního života Adely Komrzí nejste sama, jste tam s kolegou Ondřejem Kopeckým, tak já bych teď s dovolením použila pár vět, které se vztahují k jeho studentům. Všichni vaši pacienti umřou. Všichni. Ať se budete snažit, jak chcete. To vám neříkali na medicíně, že? Co to je život? Srdce bije, plíce dejchají. To je v našich učebnicích život. A jak to, že umřou? Místo plic jim můžeme dát dýchací přístroj? Místo srdce jim můžeme dát nějakou mechanickou podporu? Tak jak to, že umřou? Protože my se rozhodneme, jestli mu umožníme umřít nebo ne. Tak to je váš kolega se studenty medicíny. Na někoho to je možná příliš přímočaré sdělení. Ale říká to mladým lidem, kteří se potřebují vzdělat v paliativě, tak je to asi v pořádku, ne? Tohle je taková úvodní věta, kterou začíná ten seminář a potom se pokračuje ještě další hodinu a dostáváme se do spousty jako detailů a do té jemnosti. Ale je fakt, že tohle studenty, a myslím, že úplně každého vyburcuje, to je pravda. No, mě to vyburcovalo nesmírně, protože tam vlastně někde je otázka na člověka, který už má nádor v plicích, leží na oddělení a najednou přijde srdeční zástava. Oživovat anebo neoživovat? Podle čeho se tam rozhodujete? Když se rozhodujeme až v tu chvíli, když ta zástava nastane, tak ta odpověď je jednoduchá a bude oživovat, zejména pokud nás jako intenzivisty volají nějakého jiného oddělení a je tak třeba půl druhé ráno, tak už ta otázka vlastně má jednoduchou a jednosměrnou odpověď a medicína v případě, že nemá jiné informace a dobré důvody, tak postupuje vždycky směrem k záchraně života. A to možná vede k tomu, že obecně v medicíně se dělá víc, než by z pohledu pacientů bylo přiměřené. Medicína má tendenci zachraňovat a je to úplně v pořádku, kvůli tomu jsme tady a musíme to umět. Ale to, co si myslím, že je důležité, je na resuscitaci, ale i na to, jak si prostě člověk představuje jak intenzivně bude medicína vstupovat do jeho života. O tom se musí začít bavit dřív než v momentě zástavy, protože v momentě zástavy už se nikoho na nic nezeptáme. Já jsem pochopila, že podle zákona o zdravotních službách existuje cosi, co se jmenuje Institut dříve vysloveného přání. Tam já můžu sepsat, abyste mě neoživovali? Určitě. A to je takový jednostranný. My to, když to učíme mediky, tak říkáme, buď může rozhodnout jednostranně lékař a já teď budu dělat tohle a tohle a tohle, já teď budu resuscitovat v momentě zástavy, anebo může jednostranně říct pacient, tohle chci nebo tohle nechci. To, co považuji já za optimum, aby tyhle dva se sešly dohromady a lékař řekl, mě by zajímalo, co je pro vás, paciente, to důležité, na čem vám záleží, v co doufáte, že by se mohlo podařit, čeho se obáváte, jako kdo je kolem vás, kdo vám pomáhá. A pak řekne, a na základě toho, co já o vás slyším jako o člověku, tak bych doporučoval z medicínského pohledu se podívat na tyhle dvě alternativy, která by byla pro vás přijatelná. Jedna může být intenzivnější třeba ve smyslu léčby, některá může být konzervativnější. A dohromady s tím pacientem si řeknou, o tohle se snažíme, tohle je pro vás, za který můžeme společně tahnout, tohle dáme do dokumentace a není potřeba na to dříve vyslovené přání. Ale když pacient má potřebu, že má potřebu vzkázat doktorům, jak se mají chovat a co mají dělat, až on nebude moc rozhodovat a má to dobře promyšlený. A takových lidí není moc, ale někteří jsou, tak pro ně ten institut je. Jinak si myslím, že dohoda s lékařem a možnost o tom mluvit, co je přiměřený, co je tak akorát, co je moc a co je málo, je ta zlatá cesta. Chtějí po vás pacienti nebo, a já se omlouvám, je to fakt z neznalosti věci, nebo jejich blízcí eutanázy? Padne někdy tohle slovo? Padne a padne, když ten rozhovor se odehrává v bezpečném prostředí, kde to můžou říct a většinou, když dostanou prostor o tom víc mluvit, tak
se za tou eutanází ještě objeví dalších mnoho věcí a úkolů, se kterýma medicína a zejména paliativní medicína může pomoct. Ale je pravda, že určité procento lidí chce mít opravdu velkou kontrolu nad tím, co se v jejich životě odehrává a co ne, až do té míry, že si chtějí určit jeho konec. A ostatně je to vidět jako tendence celosvětová a i evropská, že tahle míra kontroly nad životem a jeho délkou se odráží i v legislativě některých zemí a ten trend tam směřuje. Ale ve všech zemích, co to je, tak je to pro malé procento lidí. A většina lidí potřebuje těm věcem dát nějaké jméno a s někým si to moc srovnat. A většina lidí nepotřebuje institut eutanázie. Bojíme se neznáma nebo se bojíme bolesti nebo obojího? Je dobře, že se bojíme. To za prvé. To nás tady udržuje při životě, teda řekla bych. Bylo by to úplně nepřirozené, kdyby jsme se nebáli. Ale řada pacientů má pocit, že musí být statečný, že nesmí svýho doktora zklamat a že musí bojovat a tak. Ale když dostanou prostor, aby řekli, a co vám dělá starost, tak jim dělá starost všechno možný a každému něco jiného. Ale je důležité, aby to zaznělo, aby léčebný plán zohledňoval to, co je pro pacienty důležitý. Já už to tady opakuju asi 100krát. Ne, mně se líbí, já si myslím, že vy to budete opakovat prostě do konce vašich dní. Nech to trvá ještě velmi dlouho. Sedí tady se mnou sympatická, krásná, mladá žena. 3. května na České televizi má premiéru dokument Jednotka intenzivního života Adely Komrzí. Proč se na to máme dívat? Protože znáte to určitě lépe než já. Jo, to je tady o to. No tak to ne, to já se na to dívat nebudu. No, já bych si přála, aby se na to podívali co nejvíc lidí. A mám zkušenost, že řada lidí mi říkala, tak to ne, tak tenhle dokument, to je určitě, to bude něco hrozně smutného a to já vlastně nepotřebuju vidět a to jako nepatří a ke mně. A pak když některý z nich se nějakým způsobem k tomu dokumentu dostali, tak říkali, já jsem se vůbec neměl bát, to vůbec není smutný dokument, to je dokument, v kterým je toho mnohem víc, tak já bych si přála, aby se lidi na to fakt nebáli kouknout. Že to... Vy se staráte o spoustu lidí, kdo se stará o vás? Máte nějakou supervizi nebo něco, kde to člověk celé vlastně vypustí? Mám skvělé učitele. To je ohromný dar a mám teda s kým se poradit a na koho se obrátit a s kým diskutovat, který jako dělá to samý nebo podobnou práci, jako já je třeba o 10-15 let dál, tak to je ohromný zdroj inspirace a nekončící jako cesta učení a to jsou lidi jako profesor Elie Azoulay z Paříže, jsou to kolegové, u kterých jsem měla možnost se učit ve Spojených státech a pak mám svoje kolegy, s kterými o tom mluvím, anebo lidi kolem mě a já, když chci něco vymyslet, tak potřebuji o tom mluvit. Já to jako nevymyslím úplně nad stužkou a papírem. Já mě se rozrovnávám myšlenky v dialogu, jako třeba tady teď. No a pak jsem ráda někde sama v zelení, v jezerkách, dneska odjedu do Liberce a půjdu si zaplavat a půjdu se projít. Dana píše, moc děkuji za krásný rozhovor. Na dokument se určitě podívám. Moc se těším. Hodně síly do další tak potřebné práce, paní doktorko. Já to jenom podepisuju. Děkuji, že jste tady byla. Děkuji za upřímnost a ať se vám daří. Díky moc krát. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den, krásný víkend. Ať se daří i vám.